Portál protiprout dne 27.2022 uveřejnil článek s názvem Nehorázná provokace. V Bruselu si opět zvýší platy. Vždyť i chudák sekretářka bere jen 150 tisíc z našich dluhů a daní. Fiala to schválil. Ušetří to na nás. Už i Němci se bouří. Tajné služby? Když se rozpadne Německo, skončí celá Evropská unie. Autor článku Michal Svatoš komentuje obscéní nestydato z Bruselanů, kteří si opět zvyšují své beztak astronomické platy, zatímco občané členských států padají do bídy a informuje o narůstající nervozitě tajných služeb z podzimního výbuchu lidového hněvu. Drahota sužuje Česko. Lidé už nemají čím platit za složenky, jídlo a energie. A co v té chvíli udělá v uvozovkách rotující předseda Evropské unie Petr Fiala? Zvýší mzdy eurouředníkům o neskutečné částky. Posuďte sami průměrný měsíční plat bruselského úředníka před zvýšením platu o 8,5 od 1. července 2022 které schválili všichni zástupci všech zemí Evropské unie, byl 5125 euro měsíčně, přepočítáno na 128 tisíc korun. Po titulek Čím dráže, tím lépe. Průměrný měsíční plat bruselského úředníka po zvýšení o 8,5% bude 5561 eur měsíčně, to je 139 tisíc korun. Zvýšení platu úředníka EU za druhou polovinu roku 2022 bude tedy o 436 euro měsíčně, což je 11 000 korun. Toto zvýšení platu bude vyplaceno na konci roku 2022 zpětně za všechny měsíce od 1. července 2022. Úředníci v Bruselu přitom už letos dostali jednou platy zvýšené a to k 30. červnu tehdy dostali přidáno 2,5% a tuto částku dostali také zpětně vyplacenou za všechny měsíce od 1. ledna 2022. Celkem zvýšení platů 60 tisícům bruselských úředníků tak jenom letos spolkne i z našich daní a dluhu přes 300 milionů eur, což je 7,5 miliardy korun. Po titulek Fiala dělá na Čechy dlouhý nos. Logika Fialovy bruselské pětky, která nám vládne, je děsivá. Petr Fiala za ODS letos souhlasil jako předseda české vlády s dvojím zvýšením platů úředníků EU o celkem 561 eur měsíčně, tedy o 14 000 korun. A přitom tentýž Petr Fiala odmítl zvýšit minimální příjem českých pracujících o 2000 korun měsíčně s odůvodněním, že by to bylo nezodpovědné, že si to nemůžeme dovolit a že by to jenom zvýšilo inflaci. Samozřejmě, že Fialu v tomto rozhodnutí podporovala i zločinecká skupina Stan, jmenovitě bývalý bankéř Josef Síkela, nyní ministr hospodářství. Samozřejmě, že své platy si už Fialovci zvýšili o 6%, ještě před inflací, hned po volbách. Logika Bruselu a české vlády je tak jasná, chudým brát, bohatým rozdávat a bruselanům a jejich nohsledům pak ještě násobně víc. Po titulek sekretářka 150 tisíc korun. Konkrétní příklady astronomických platů a prebend euroúředníků. Tedy sekretářka s jedním dítětem má průměrný plat 6 tisíc eur měsíčně, což je 150 tisíc korun. Nástupní plat mladého absolventa střední školy do byrokratury EU znamená okamžitý nástupní plat 5600 eur měsíčně, 140 tisíc korun. Bezdětný generální ředitel, celkem je to 60 úřednických pozic, má plat 16 tisíc euro měsíčně, což je 402 300 korun. Generální ředitel, který má rodinu a dvě děti, bere ale už o 20 tisíc eur díky přídavkům na děti. Základní případky jsou ženatý, vdaná, Plus 5% platu za to, že musí chudáci žít a pracovat v Belgii, dostanou další příplatek 16%. Bruselští úředníci a politici se chovají jako upíři. Jen místo krve sají lidem peníze z kapes a způsobují drahotu. Ostatně právě proto soudím, že Brusel musí být zničen dříve, než nás všechny vysaje. Po titulek. Absurdní ceny energií? způsobil svým nařízením Brusel. Jak je možné, že se úředníkům EU a komisařům EU zvyšují platy, tak razantně když naše vlády na obyčejné lidi kašlou, odpověď je prostá. Všem zaměstnancům EU se automaticky zvyšují platy o míru inflace, neboli čím vyšší inflace a drohota v EU panuje, tím vyšší plat úředníci a komisaři EU dostávají. Podle mluvčího komise EU s tímto zvyšováním platu souhlasili lídři členských států EU, mezi nimi i Petr Fiala. Přitom je jasné, kdo drahotu způsobil. V roce 2019 nařídil Brusel všem zemím EU okamžitě přejít na takzvané dynamické, tedy spotové ceny elektřiny a plynu. Tyto ceny se určují podle okamžité ceny elektřiny a plynu na burze. Maďarsko toto řešení odmítlo a nadále používá pro určování cen takzvané dlouhodobé smluvní ceny. Ty jsou nižší a překupníci z nich mají podstatně nižší zisky. Od okamžiku zavedení dynamických cen v EU začaly ceny energií růst. Typickým překupníkem tak zvaných dynamických cen energií byla zkrachovalá česká firma Bohemia Energy. Ta po sobě zanechala spoušť desetitisíce Bruselem napálených zákazníků. Je přitom všem jasné, že to byli právě úředníci EU, kdo způsobil současné zdražování energií. Ale je také jasné, že úředníkům EU je jakékoliv zdražování jedno, protože se jim platy automaticky zvyšují o veškeré zdražování. Potitulek způsobí Itálie rozpad eurozóny. Dokonce i šéfové tajných služeb se v důsledku drahoty bojí lidového evropského povstání proti vládám v EU. Bruselu v se doslova už třesou strachy. Ale za nic nemohou, to Putin, prý i pokus o svržení italské vlády kvůli drahotě je dílo Putinových stoupenců. Josep Borel, nejvyšší představitel EU pro zahraniční otázky, oznámil, že v Moskvě se prý už pát dragyho vlády oslavuje. V italském parlamentu nyní přeběhlictví slaví žně. Dnes tedy ve středu 20. července, se bude hlasovat o důvěře vládě. Jak levicový konte z hnutí pěti hvězd, tak šéfka nyní nejpopulárnější italské strany Giorgia Meloni z Bratři Itálie neboli Fratelli d'Italia oznámili, že vládu nepodpoří. No, uvidíme. V Itálii se už 100 let nekonaly volby na podzim, protože je vždy krajně obtížné sestavit italský rozpočet a ten se sestavuje na podzim. Jenže bez rozpočtu nejsou dotace z Bruselu, na kterých nemocné italské hospodářství stojí. A padá. Brusel a jeho italská klika proto horečně organizují nátlakové a přeběhlické akce, aby pádu vlády zabránili. Zločinné elity EU se třesou, že rozpad eurozóny je přede dveřmi. Potitulek? Když Německo, tak celá Unie. V Německu šéf Durinské tajné služby Stefan Kramer varoval před blížícími se podzimními lidovými bouřemi kvůli růstu drahoty. Tvrdí, že loňské protesty proti očkování a pandemickým opatřením byly proti těmto novým bouřím dětskou narozeninovou oslavou a oznámil, že si raději ani nechce představovat důsledky. Současný pokračující propad důvěry obyvatelstva ve stát, politiky a demokracii může, podle něj, způsobit nakonec i rozpad celého německého spolkového státu. Evropa se kvůli bruselské politice nejen dynamických cen energií, zvyšování platů pouze byrokratům EU a nekontrolovatelné imigraci řídí do chaosu, bídy a zkázy. Brusel musí být zničen dřív, než celou Evropu definitivně rozvrátí. Tolik celý článek z protiproudu.